Jsou chytrý ty enemy. Jo, teď v pohodě. To vypadalo, jak kdyby si hledal v chatu Johna Cenu a chtěl si s ním popovídat. Ten zavináč funguje takhle, no. His name is John Cena. Tak. Už zase mě někdo zahlínu. Má za problém. Jo. Tady byl jeden takový obří pašák a toho by jsem chtěl taky sejmout, ale nevím jak na něj. Tak na něj kašlu. And his name is John Cena, pojď. Oni o mě vědí. Tady byl nějaký velký pašák. A byl velmi rozčilený. Rozlobený. Se to učím. Na tyhle sty platí právě takovej jakože parádní chvat. Prostě vykrejt. Aha, ne, tak neplatí. Neplatí. And his name is John Cena, pojď. Na tyhle sty už to neplatí, to jsou samurajové. Raz a dva. Aha, okej. Okay. Tak, trošku se napijeme. And his name is John Cena, come on. Žrach. Oh, máme 112 penízků. Banzai. Jsou tady nějaký další pašáci? Je tady velký pašák. Velký špatný. Mrtvej? Jo. Wow. No těch 20 je hezký číslo, na to se asi chvíli zůstanu. Máš 20 darovaných subů momentálně. To jo, fakt super, fakt díky, to jo. Tak jo, tak jdeme dál. Tady je babuška. その上ごと
Come on! Tudy ma? Ale tamhle něco je. Dobrý den, pane. Zrach. Jo. Gunpowder. Material use alchemical prosthetic tool upgrades include those explosive acquiring nature. OK. Ale tady jsem, já myslím, že tady jsem začínal, když jsem zkoušel VRCčku poprvé. Tady jsem začínal, tady to začínalo vlastně ta, taková ta testovací verze. Jaguška, babuška, no, tam byla. Byla tam jaguška, babuška. Mhm. And his name is John Cena, hele, máme tady další, hele. Kuře, teď tě kuře moje zblázní, to bude chicken dinner. Brutál. Oh, dobře já. Tak pojď. Tak, co teďka uděláme? Asi si pocestujeme sem a vylepšíme si ruku. Vylepšenou ruku. Doufám, že se bavíte, že vás to baví. Mě to docela baví. Ze začátku jsem byl trošku salty, za to se omlouvám. Ale to tak bývá, tady ta hra fakt není úplně jednoduchá. 16 smrtí máme za sebou. Bych to dneska viděl tak do těch 20 smrtí. A pak uvidíme, jak to půjde dál. Případně někoho hostnem nebo... Tak, hele. Potřebujeme mluvit s tím pašákem. Vojta se snaží dát dohromady banku. Co to je? Book secrets that details variety of techniques employed by Zenobi. Zenobi style skills, ok. Shinobi, aha. Shinobi no tatakau sube ga kaite aru. You make use of them. Tak, owning an esoteric text of combat style will allow its skills to acquire it in Sepulcher's idol skill menu. OK, skill points are acquired once enough experience is gained. Jasný, jakmile dostatek experienceů dostanete, tak dostáváte skill pointy, za který se pak můžete učit nový defensive nebo offensive skilly. Jasně. Ale já chci... Strašně pomalu mluví. Tak. Novej tool chceme. Chceme... Aha, tak ne. Tak ne, no. Tak nechceme. Hele, tohlesto jsou shardy. Palety jsou dobrý, to je healovací. Tohlesto, co dělá tohlesto? Mibu Balloon of Wealth. Okay. Můžeš držet maximálně 5 a... Dostaneš nějaký blessing? Asi, že ti to potom dává víc těch, no. No to jedno. Vrátíme se zpátky.
Vrátíme se zpátky. Ne, to jsme nechtěli. Jdeme dát rest. Acquire skills. Ok, new skills can be acquired by spending skill points in the skill menu. New combat styles can be learned through obtain esoteric text for each style. There are three types of skills, combat arts, shinobi material arts, and latent skills. Combat arts must be equipped to be used, but shinobi material arts and latent skills are always in effect upon being acquired. Aha, okay. Acquires combat art whirling slash. Spinning attack that can hit several enemies at once. The sharp cut combined with the force of the spin can strike multiple foes and deal damage even then guarded. When guarded, okay. When surrounded by enemies, this shinobi technique can open the path to victory. A co Shrim? Vypušu sirky. Nejde to, hele, nejde to posílat. Ale od toho tady je ta banka, někdo prostě projde, někdo neprojde. A tohle to není... není dostupný. Nemám dost skill pointu. Shadowy material arts. Counter. Enable the counter enemy thrust attack by stopping down enemy's weapon dealing large amount of damage to posture. Okay, it's nearly impossible to perceive the speed of thrust, but not for sharp eyes of a shinobi. Shinobi. No, dáme si toto. Ať vidíme. Dáme rest. Jo jo, ty smiley jsou od Rika. To dělala vlastně ta samá holčina, Eliška, co dělala smiley tomu. Arcade Bullsovi. Eliška, no. Dělala to Eliška z Play@CZ. Eliška a David, myslím, že je to Play Eliška David CZ, no. To je kanál, jak kdyby. Maja, nevím, to nevím. Ale dělala to Eliška. Je to dost podobný všeobecně. Ale jdeme si poslechnout, co si povídají. Jo, já vím, co tady bude. To bude překvápko. Use fire, aha. Red eyes fear fire. OK. Tak na toho týpka mám použít fire, ale... momentálně nemám... žádný fire. Co tady? Unya, mioboi no aru kao da. Shinobi no danna da. Ya. Ano yo irai desu ne. That night? Ano yo to nan. What night? Donna,
No jasně, že si nespomínám. Come on. No, říkej. あ、ゾディよ。私はあんたに会ったことがある。その頃は俗をやってやした。それから足を洗って物売りを始めたんでさ。が、銭がない。銭がないから品もない。何マジさ、プロダーはとけ。私にチートばかし銭を用立てていただけやせんか。それを元手に旦那にもきっと役立つ品を仕入れやす。それからおまけにあの世のこと話して差し上げやしょう。 Where's my money, bitch? Hele, byty se dají koupit jen přes PayPal, myslím, že. Já na rovinu jsem ještě nebytoval, takže... A na svůj kanál si byty dávat nemůžu. Neskoušel jsem byty, já jenom sabuju. Takže ti neřeknu, ale zkus to. Zkus dát, jak kdyby, byty. A většinou si můžeš koupit snad nějaký balíček bytů a můžeš dávat od jednoho až po snad tisíci maximum, co můžeš najednou dát. A hodně lidí to používá třeba, když je nějaký jako seznam něčeho, review kanálu a tak dále, tak to používají jako na přeskakování, jakože to. No, PayPal. A jestli nemáš PayPal, tak asi to nejde, no. Byty já jak kdyby nemůžu nastavovat. Donaty se dají nastavit na nějaký ty, ale... Tak, chceme si koupit asi za 50 cenů nějaký... Zeni to. Danna, arigatý. Hanašte kure. Močirun desa. Ano jo, Ashira wa Hirata no yashiki ni oshiri yashita. Hirata wa gozonji no toori, Ashina no bunke. チンケな野党なんざ普通は返り討ちです。うん。けど、先だっての戦の折だ。若い侍はほとんど出払ってたんでさ。そこを狙って押し入りやして。そんで火をつけ奪った。その最中でさ、旦那と会ったのは。旦那は何かを探してた。そんな風に 見えやしたね。足が知ってるのはそんなもんでさ。そうか。うん、オッケー。あの世もちょうどそんな顔してやした。今も何かをお探しで?ねえ、旦那。お題さえいただけりゃ他にも知りたいことを教えできるかもしれやせん。ぜひ 情報を買ってください。Nemám ceny, jo. OK. Nemám dostatek cenu, OK. Co tohle?